Nové možnosti vzdělávání a trávení volného času přináší do Bruntálu komplexní vzdělávací centrum Petrin. V rámci projektu podpořeném z evropských fondů došlo k rekonstrukci rozlehlé budovy, jejíž historie sahá do počátku 20. století. Objekt sloužil řadu let jako čistě školní budova. Díky změně dispozic došlo k vytvoření jednotného místa pro vzdělávání a trávení volného času. Nově tak zde obyvatelé města všech věkových kategorií naleznou přesně to, co je zajímá. Mohou navštěvovat různé kroužky a zájmová setkání. Návštěvníci zde mohou také zavítat do městské knihovny. To je jen jeden z projektů, kde fondy Evropské unie pomáhají. Fondy EU pomáhají. Kde fondy EU pomáhají? Například v Bruntále. Své o tom ví starosta města Bruntál, pan inženýr Petr Rys, kterého teď vítám podruhé dnes. Dobrý den. Pěkné dopoledne, dobrý den. Pane starosto, podruhé a naposledy, čili všechno, co teď chcete říct, tak teď to řekněte, protože pak už nebude příležitost. No, nemusíte hned, můžete počkat na otázku. Teď se budeme bavit o vzdělávacím centru, které pro mě, jakožto pro Pražáka, ale jak jste sám pochopil, sympatiáka z Prahy, tak má celkem půvab, protože my máme Petřín a vy tady máte Petrin v Bruntále. Je to vzdělávací centrum, je to tak? Máme úžasné a nádherné Petrinium, původně zkráceně Petrin. Je to bývalý chlapecký seminář, který poté, co byli jeho návštěvníci v roce 1918 vyslání z Kroměříže sem do Bruntálu, tak poté museli najít nějakou budovu, museli mít se kde vzdělávat a v roce 1926, pakliže jsme o tu správně, tak byla dokončena tady tato budova a když se na ní podíváte, ať už z pohledu, kdy stojíte před ní, anebo se podíváte na dronové záběry, tak pro nás to je jako krásná, impozantní budova, která v té minulosti byla hlavní dominantou této části města. Takže stavba významná místo, významné pro město Bruntál, pro jeho historii? Je velmi významná, protože je to jedna ze staveb, která je nejmohutnější, nejmajestátnější, kterou tady máme po zámku třeba, ve kterém se právě nacházíme. A je to skutečně stavba, kterou každý, kdo přijde do Bruntálu, tak chce alespoň trošičku vidět, protože i z toho čelního pohledu je opravdu jako krásná. Jsme se tady shodli, že ta majestátnost ještě víc vynikne z těch dronových, z těch leteckých záběrů. Nicméně, řekněte mi, historická stavba v Bruntále, a už jsme se tady bavili o tom, že Bruntál má poměrně pohnutou historii, respektive celé to místo, tady region, oblast. Jak se vlastně navazuje v současnosti na historii města, a ta historie přitom byla taková trošku komplikovaná. Já sám se to říkal, že většina starších obyvatel jsou lidé, kteří sem přišli, protože původní obyvatelé už tady nejsou. Město Bruntál má více než 800 let. Jenom pro diváky my se datujeme do roku 1213, kdy se v Uničovské listině Přemysla Tokara I. objevuje text o Bruntálu s odkazem, kdy Uničovským se přiznávají stejná práva, jako již bruntálští užívají 10 let. A ta listina je datována do roku 1223. Takže z toho opisem se dostáváme k historii města. A teď já budu každý... toho historika, jak říká, tak už vím kdy, 10 let předtím, než oni. Přesně takhle si to vykládáme, nechali jsme si udělat i repliku této uničovské listiny, snad kopii číslo 4. A teďka, jestli mi dáte dost prostoru, tak budu každé století zvlášť. Pojďte. Trošku jste se lekl, ale já bych těch několik set let potom přeskočil, ale město Bruntál si zažilo jako velké, velké historické milníky a to byl 1938-1945, kdy tady vlastně ti lidé, kteří tady bydleli, tak se po dvakrát vyměnili v celém městě. To znamená, že město má svoji novou historii od roku 1946, kdy sem do pohraničí, k nám do Bruntálu, byli dosidlováni a umisťováni další noví obyvatelé města, kteří tu historii začali utvářet vlastně nově. To znamená, že my zde nemáme úplně moc těch historických kořenů, že bychom tady měli odkazy na původní obyvatele města, ale
byť jsme teda původně netušili, že se dostaneme tady k tomuto tématu takhle do detailu, tak my se v současné době snažíme i s kolegy zastupiteli navázat na tu historii, která tady byla po staletí, a chceme zpracovat nový projekt Vize města Bruntál 2070, který v angličtině nese název Bridging the Gap. Je to projekt s profesorem Herbertem Dreisaitlem, územním a krajinářským architektem, který přednášel po celém světě. Je z německého Überlingenu a jeho rodiče pochází z Bruntálu. Takže ten příběh celý se vlastně pro nás tuto chvíli jako prolíná i s tou historií, a myslím si, že budeme schopni se dobrat novému vizionářskému plánu města. Ale tím jsme se trošičku dostali od Petrina, ale ta historická paralela a ten můstek je velmi, velmi zajímavý, a vlastně potkáváme se s připomenutím bývalých projektů, s připomenutím toho, jak jsme v minulosti ty projekty mohli zafinancovat z fondů EU a jak se nám podařilo třeba právě budovu Petrina zkrásnit, protože mnoho desítek let předtím byla udržována v tom provozu schopném stavu, ale nebyla rekonstruována do té míry, abychom tam mohli mít tyto zařízení jak dneska. Ono se na to dá hezky navázat. Říká se, že tam, kde lidé nemají kořeny, tak k tomu nemají takový vztah a proto se k tomu nějakým způsobem chovají. Mluví se třeba takhle o některých i částech naší země, že zkrátka taky bylo dosídlení, tak nebyl k tomu vztah, zbouralo se. U vás mám pocit, že to je naopak, že vy se tady snažíte naopak té tradici, k té historii nějakým způsobem vrátit. Tak už jste to sám nakousl? Jaký byl stav vlastně toho objektu předtím, než jste se pustili do rekonstrukce, revitalizace? Je to historická stavba, téměř 100 let stará, to znamená, že ten vnější plášť i to vnitřní uspořádání a ty vnitřní prostory už potřebovaly masivní rekonstrukci. A když si vzpomenu do historie, tak v této budově, řekněme třeba od 80. 90. let, tak tam byly původně základní školy, dvě základní školy, druhá a třetí základní škola v našem případě. Pořád ještě dobrý, mohly tam být kasárna třeba, taky bývalo. Ano, jako v jiných částech i města máme i kasárenské objekty, ale teď u Petrina jsme měli základní školy, potom po roce 89 se tam zřídilo i městské 8leté gymnázium a právě v těch letech, kdy jsme připravovali ten projekt, tak město a jako zřizovatel tohoto gymnázia společně s krajským úřadem, který byl zřizovatelem druhého gymnázia ve městě, tak se absolvovala jako velké rozhodnutí, co s tou budovou dělat, jak dále pokračovat s těmi školami. Takže město hlasováním zastupitelstva opustilo myšlenku městského 8letého gymnázia, ale v těchto prostorách se vymyslel projekt krásný, který v sobě združuje jak středisko volného času, tak základní školu, tak současně městskou knihovnu. Takže ty prostory jsou teďka využité bez zbytku úplně komplet. Ten název Petrin, vy už jste to asi meziřečí použil, ale mohl byste mi ho objasnit ještě úplně? Petrin z názvu něčeho jiného to je původně. Bavíme se o chlapeckém semináři Petrinium. Petrinium, jasně. Tak. Takže proto Petrin, vzdělávací centrum. Proto zkráceně Petrin, ten název není spojen s Petřínem, ale skutečně ten objekt byl ke vzdělávání vždycky určen a my se snažíme v té historii anebo v té tradici toho objektu pokračovat. Můžeme zase říct, kolik stála ta rekonstrukce, revitalizace, kolik to bylo peněz? V té době, když se ten projekt dělal v této části, kdy jsme dostávali dotaci, tak stál více než 90 milionů korun, ale to nejsou všechny prostředky, které město do toho objektu investovalo, protože když se podíváte, jak ta budova na město Bruntál nebo na město naší velikosti je skutečně jako velká a impozantní, zajímavá, tak tam kontinuálně investujeme dále a realizujeme další opravy těch vnitřních částí. Případně jsme v minulém období teď velmi zajímavým způsobem upravili ten vnitřní atrium Petrina, vytvořil se tam prostor, kde je možné v době výuky nebo po celý školní rok využívat to samotné zázemí, proto aby tam mohli chodit žáci, aby tam mohly být nějaké volnočasové aktivity. 90 milionů korun, to myslím, že je dobrá injekce. Možná by to bez tohohle přispění fondů EU ani nešlo. Nebo by to trvalo déle?
Rozhodně bychom to nezrealizovali v tom období a v tom čase, který byl, protože jenom díky té dotaci a díky vlastně spojení těch několika provozů a aktivit, tak jsme mohli využít vlastně ten dotační program a mohli jsme se pustit do té nákladné rekonstrukce takovéto velké masivní investici. Budu teď mluvit trošku sám proti sobě, jsem moderátor, ale říká se, že obrazy a obrázky řeknou víc než 1000 slov. Tak pojďme se podívat, o čem my tady vlastně celou dobu mluvíme. Vzdělávací centrum Petrin, takhle vypadá. Nyní se nacházíme v prostorách půdy Petrina, kde se jenom tak nikdo nedostane. Stojíme pod věžičkou, která vlastně prošla také rekonstrukcí a jakmile ta rekonstrukce byla ukončena, tak jsme na památku my organizace, které zde sídlí, každá z těch organizací něco umístili do té věže pro budoucí generace. Například Středisko volného času zde nechalo seznam zaměstnanců, kteří zde v té době pracovali, základní škola, například vzorky DNA a dali tam své vlasy. Takže nacházíme se v aule, která byla původně kdysi kaplí. Já bych se ale vrátila k úplně začátkům historie, kdy vlastně budova byla slavnostně otevřena v roce 1926. Sloužila jako chlapecký seminář, později také vojákům. Byli zde také nemocní lidé, ale ti jenom krátkodobě. A po roce 1957 už slouží budova základnímu vzdělání. V současné době se zde nachází škola, Středisko volného času, mateřská škola a knihovna. Petrin nese název podle řádu, který zde sídlil, říkali si Petrini, a ten název vznikl podle českobudějovického kněze Václava Petra. No, tak jsme slyšeli i detaily o původu názvu, zároveň jsme viděli to, o čem se tady celou dobu bavíme, a to je vzdělávací centrum Petrin. Vedle mě kvůli tomu, nejen kvůli tomu, stojí starosta města Bruntál, pan Petr Rys. Tak dnes opravdu už naposledy. Dobrý den. Dobrý den. Pane starosto, když jsme tady na to společně koukali, dívali jsme se na ty letecké záběry z dronů, to je pěkný pohled. Myslím, že město vzkvétá. To je opravdu jako nádherný pohled a vděčíme za to předkům našim, že vystavili, že se odhodlali v té době vůbec takto velkou budovu postavit, takovou dominantu vedle zámku mezi Bruntálem a Starým městem, protože když se podíváte na tu mapu, tak se dá dosledovat ta historie, podívat se na to, jak uvažovali tehdejší stavitelé, proč si právě vybrali toto místo, tak aby bylo viditelné ze všech stran města nebo z té části, kde ještě před několika desítkami let stály rodinné domky. Dneska tam je sídliště, jako prostor pro hromadné bydlení, ale Petrin byl dominanta. Když se podíval jak z Ulířského vrchu na Petrin, na zámek, na náměstí, na kostel na Nebevzetí Panny Marie. Moc pěkně. Říkáte předci, že jim za to vděčíme, ale vám vděčíme za to, že to vypadá takhle pěkně dnes. Kdybyste měl třeba i říct, co se těch projektů velkých, co jste tady v Bruntále zvládli, tak třeba právě vzdělávací centrum Petrin by bylo kde v té hierarchii i z hlediska třeba výše investice. Byla to jedna z největších investic, jeden z největších projektů, co jste tady udělali i díky fondům EU? Chtěl bych úplně říct, že to není práce jednoho člověka, že bych si vůbec dovolil přemýšlet nad tím, že by to byla moje zásluha. To je zásluha mých kolegů, zastupitelů, členů rady a pracovníků úřadu, protože vždycky to musí někdo odpracovat. A u Petrina jsou to i pracovníci těch organizací, kteří se do toho místa přestěhovali. To je potřeba korektně říct. A co se týká výše částky, tak nejvyšší investice bylo Wellness Centrum a Petrin je vlastně hned za ním. Protože jako jeden objekt, který jsme takto zatím rekonstruovali, tak to je nejvíce kumulovaná investice. Já jsem vlastně návštěvník města, co se týká vzdělávacího centra Petrin, tak je to určeno i mně, nebo je tohle především pro místní? I já se můžu přijít minimálně podívat. Můžete. Že bych jezdil na nějaké vzdělávací kurzy, to asi úplně ne, ale...
No, možná budete moci přijet i na vzdělávací kurzy, budete moci se přihlásit i do dálkového studia. Teoreticky, no. Pokud budete chtít, máme tam prostor, který se podnajímá na distanční studium, ale kdybyste se chtěl podívat v době, kdy je otevřena městská knihovna, je tam prostor, který slouží k tomu, aby se tam konaly i výstavy fotografií. Teď tam třeba je výstava fotografií Jindřicha Štrajta, našeho bruntálského a rýmařovského velmi známého a myslím si, že celosvětově známého fotografa. A Jindra je zrovna osoba, která se snaží také Bruntál město propagovat, kde může. Naše povídání, pane starosto, se pomalu chýlí ke konci. Teď nemyslím povídání jenom o vzdělávacím centru Petrin, ale myslím obecně naše povídání tady v Bruntále, kde jsme v podstatě, můžu už říct, téměř v minulém čase prožili dnešní online den otevřených dveří. V Bruntále jsme si to užili, nepochybně, ale pojďte ještě posledních pár slov říct vy, který opravdu máte tu zodpovědnost za všechno. Já myslím, že nějaké pozvání na závěr, protože určitě každého starostu, pokud teda není zrovna starosta Benátek, tak potěší, když mu jezdí hodně návštěvníků a hodně turistů, tak nalákejte i vy na svoje město, na Bruntál. Moc rád bych všechny pozval do Bruntálu, aby se přesvědčili o tom, že město Bruntál není tak ošklivé, není takové, jak se o něm vypráví ty nehezké vtipy, které znova a znova slyšíváme, když jezdíme po mně. Neznám, ale fakt ne. To je dobře, to je moc dobře, ani vám je říkat nebudu. Naopak řeknu, že když přijdete do Bruntálu, tak budete mít možnost podívat se na náměstí, podívat se na zámek, podívat se a vyšlápnout si na Uhlířský vrch. Případně, když budete chtít strávit více času v přírodě, tak za pár desítek minut budete na Slezské hartě, když budete chtít jít do hor, pojedete do Jeseníků, protože od nás je všude blízko a město mezi horami a vodou má skutečně ten symbol v tom, že máme blízko Slezskou hartu, máme blízko Jeseníky a Praděd. Přátelé, město mezi horami a vodou je dokonce slogan města Bruntál, to jenom aby bylo jasno, že tohle nebyl náhodný výkřik. Poslední věc, bavili jsme se o minulosti, teď o současnosti. Kdybyste měl možnost třeba někdy do budoucna tady ještě něco udělat, co by to bylo? Co je takový váš sen? Ať už budete dál starosta, nebo jednou třeba budete jenom prostě prostý občan, tak co je váš sen tady v Bruntále? Co byste si přál, aby se změnilo, aby se povedlo, aby se udělalo třeba i právě díky fondům EU? My máme, nebo jsme teď v tuto chvíli v čase, kdy připravujeme projekt Bridge and Gap s Herbertem Dreisaitlem a to je přesně ten okamžik, který by nás měl dostat do budoucnosti a dostal nás do přemýšlení a do snění, do vizionářských myšlenek, co by se v Bruntále dalo ještě změnit, zlepšit, vylepšit, případně vystavět. My jsme měli před minulý týden dva workshopy, jak pro politickou reprezentaci, tak pro občany města, návštěvníky, aby si nakreslili to svoje snové město, aby si trošičku do ortofotomap zaznamenali, co by se jim asi líbilo. A krom toho, že by se měl tady dobudovat obchod města, což je stěžejní pro všechny bruntalské obyvatele, tak bychom byli rádi, aby se zde zvětšil prostor pro modrozelenou infrastrukturu, abychom ještě na úkor těch stávajících dopravních tepen, které tady protínají město, tak měli možnost vytvořit plochy pro chodce, pro cyklisty, aby to byl prostor, kde se dá krásně procházet, nejenom jezdit autem, když přejíždějí, ale jedno z témat, které zaznělo, bylo třeba i vybudování a rozšíření wellness centra a možná i nějakého lázeňského zařízení. Tak, ať se to povede. Držíme palce městu Bruntál. Vám moc děkujeme, pan starosta. Děkujeme za to, že jste si našel na nás čas. Děkujeme za to, že jste se skvěle staral o město a staráte o město. A ať se daří, pan starosta města Bruntál, pan inženýr Petr Rys. Díky moc za návštěvu. Já děkuji, že jste přijeli do Bruntálu a že nám pomáháte společně pozitivně šířit jméno Bruntál do celé republiky. Děkujeme moc. To byl jen jeden z více než 150 000 projektů podpořených z fondů Evropské unie.